Ahoj, děti! Jsme na straně 50, nadepsané D6 a už jsme na třetím cvičení. Tak, podívám se na něj. To vypadá na vyhledávání informací a to jsme už několikrát dělali. No, zkusíte to samostatně, já si myslím, že to zvládnete. Tak, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak čím jste tu samostatnou práci začali? Čtením zadání. Prohlížej první cvičení, druhé cvičení a napiš. Takže tady doplnit tyhle ty výroky, tak pojďme si ukázat, jak jste u toho mohli také přemýšlet. Tak šárce zůstalo. Mám tady šárku. Šárko, šárko, kde tě mám? Tady jsou informace o šárce. A teďka čtu dál. Zůstalo. Ale tady není napsáno, zůstal, tady je rozdala. To znamená, že já využiju tohle, že má 18, rozdala 6 a tady máte asi napsaný příklad 18 minus 6, rovná se 12. Takže zůstalo jí 12 jahod, pozor na to, co tam je napsáno. Potom je tady něco a změním si pastelku. Sára dostala. Aha, takže teďka, kde je Sára? Sára a tady je dostala. Takže nemusím nic počítat, protože tady je to jasně napsané. 19 jahod. Tak jedeme dál. Míša dostala. Takže kde máme Míšu? Míša dostala 9 jahod. Takže i hned doplňuji devítku a teďka ještě Kájovi. A pozor, nedostal, ale zůstalo. Kájovi zůstalo. Takže Kájo, ty seš tady. Kája má osm a šestich rozdal. Takže tohle to znázornění 8, 6 rozdal, takže 8 minus 6 rovná se 2, zůstaly mu dvě jahody. Tak fajn, no a teď se podíváme na to řešení. 12, 19, 9, 2. Tak fajn, jdeme na to. 12, 19, 9, 2, máme to stejně. No, tahle ta slova zůstalo, dostala, Zůstalo, no to mohlo udělat problém. Zvládli jste to, no tak to je skvělý.